V nasledujúcich minútach si predstavíme taký gurmánsky zážitok vo forme grilu, ktorý má nespornú výhodu hlavne v tom, že je možná celoročná prevádzka, ak sa nemýlim, Jirko. Takže predstavte nám trošku možno tento zaujímavý kúsok. Je to tak, jedná se vlastně o venkovní ohniště, které je koncipované tak, aby bylo celoročně venku, nebo může být celoročně venku. Jedná se vlastně o ta úprava masa probíhá na té ocelové desce, která má vlastně v sobě pory, které absorbují olej, takže ona je ve své podstatě mastná, když to řeknu takhle, takže nedochází k rezi, takže opravdu je to přizpůsobené tak, aby to bylo celoročně venku a celoročně k užití. Opäť používame v tomto prípade tuhé palivo, je to drevo? Přesně tak, určitě preferovat dřevo v tomto případě, takže vlastně vidíme, že tady, co se týče všech těch grilů, který jsme si ukazovali předtím, tak tady ten oheň je nejvýraznější, největší, ano, ale zároveň vlastně oproti třeba tomu plynovému grilu nebo klasickému grilu, ty nečistoty z toho ohně nejdou přímo na ty potraviny, poněvadž ty potraviny se dělají na té ocelové desce okolo. Na tomto grille môžete pripravovať niekoľko jedál súčasne. To znamená kalamáre a ústrice na jednej strane a nedaleko nich pečené zemiaky či voľské oko alebo zeleninu či dokonca palacinky. Ak trošku porovnám tento grill s tým predchádzajúcim na tuhé palivo, tak tam sme vždy museli čakať na istú pahrebu. Tu na vidíme, že naozaj teda grillujeme takmer na otvorenom ohni. Je to zámer? Ano, je to přesně záměr, víceméně tenhle ten typ grilu, jakoby venkovní ohniště, podporuje tu myšlenku společenského vaření pod otevřeným nebem, takže tady opravdu není potřeba, aby byl jenom jeden kuchář, ten prostor je dost velký, takže když se sejde opravdu parta lidí, tak každý si může dělat ten svůj vlastní steak, takže ten kuchař je pak není pod palbou kritiky, pokud se něco nepodaří. Každý si to uvarí podle toho, čo mu chutí, Jirko. A keď jsme se rozprávali o té údržbě a o té starostlivosti, jakou starostlivost si vyžaduje práve toto teda vonkajšie ohnisko, ak budem používať vaše slova. Tady samozřejmě v první řadě je potřeba mírné trpělivosti, protože trvá cirka 40 minut, než se ta deska rozpálí do té provozní teploty. Pak už na to můžete dělat opravdu cokoliv, kromě potravin. I když tam dáte hrnec vlastně s vodou, tak můžete uvařit i polívku, není problém jako omáčku. A pak, co se týče jenom té údržby, tady se zase nepotřebuje žádná chemie, nic. Čistí se to vlastně olem a špachtlí. A pak samozřejmě ten zbylý oheň nebo ty ohárky, když to vyhasne, tak vzít nejlépe jenom lopatkou a vybrat to. Jednoduché řešení. Čo však s takýmto pomerne ťažkým otvoreným ohniskom v prípade nepriaznivého počasia alebo zimy? Treba ho pred snehom či dažďom ochrániť alebo prikryť? Není to potřeba vlastně konkrétně u tohoto typu toho venkovního ohniště. Je tam uprostřed toho ohniště malá dírka na odvod vody, takže i v momentě, když je déšť, na dešti odvádí se voda spodem, takže je to opravdu tohleto koncipované celoročně. Takže například i Silvestr, Vánoce, skvělá příležitost vlastně udělat i párty venku, i v momentě, kdyby se vám nechtělo na tom přímo vařit, tak i dát si tam jenom horkou čokoládu, svařáček. Nabízí se opravdu na to, aby se tam ty mejdany dělaly i v zimě. Drevo, uhlie, plyn, elektrika či otvorené ohnisko. Naozaj máte možnosti na výber neúrekom, ale základom je dobrá partia priateľov, príjemná rodinná atmosféra a hlavne fantastické jedlo. Takže čo? Budeme grilovať aj cez zimu?